Dobrý den, vážení a milí přátelé naší kulinářské akademie. Velice rád bych vám dneska ukázal, jak si připravit klasický, lehký vídeňský salát. Pojďme na to. Co potřebujeme? Já tady mám brambory. Ty brambory jsem vařil ve slupce, poté jsem je oloupal a ještě takhle zatepla, nejsou studené, mají takovou víc než pokojovou teplotu, tak je nakrájím na plátky. Na ten bramborový salát používáme takové ty klasické přílohové brambory, které nemají tolik škrobů a taky se tolik nerozpadají. Nejdříve dáme hořčici. Klasickou plnotučnou, potom přijde ocet. Olej. Samozřejmě sůl a pepř. S tou solí je to tak, jako s naším klasickým bramborovým salátem, neboli osolíte, necháte tak 20 minut odležet. A po těch 20 minutách ochutnáte a dokořeníte, respektive dosolíte. Najemno krájená cibule. A tady na plotně se mi vařil lehký drůbeží vývar. Může být někdy hovězí, ale ať to není taková ta úplně silná polévka, která by v tom salátu byla hodně cítit. A přelijeme vroucí polévkou. Takže teplé brambory, vroucí vývar, zamícháme. A jak jsem říkal, necháme takových 20 minut odležet. Tak takhle, přátelé, můžete vidět, ten salát vypadá po 20 minutách. Nejenom, že jsem ho dosolil a dochutil, ale změní se i ta konzistence. Získá takovou trošku hustší konzistenci. To je prostě tím, jak ty brambory vlastně nasají ten vývar. Podívejte, takhle to má vypadat. Když je moc hustý ten salát, tak ho jednoduše trošku naředíte vývarem, takže na začátku tam toho vývaru dejte spíš míň a potom si ho ještě nařeďte, než abyste ho měli moc řídký. No a ten vídeňský bramborový salát, ten se ideálně vždycky servíruje takhle při pokojové teplotě. To znamená, že si ho připravíte, necháte si ho někde na poličce a třeba na ty obědy v restauraci ho prostě prodáte nebo doma ho celý sníte. Když ho necháte do druhého dne v ledničce, tak se samozřejmě nic neděje, ale prostě tak dobrý jako takhle začerstva a zatepla zamíchan už druhý den většinou nebývá. Já vám moc děkuju za pozornost. Věřím, že až si tady ten salát podle mého receptu připravíte, že si opravdu pochutnáte. Mějte se krásně, přeju vám krásné Vánoce a dobrou chuť. Nevíte, co uvařit zítra? Inspiraci najdete na webu kuchynelidlu.cz.